videu se podíváme do České ligy. Víte, že o naší lize se nechystám točit nějak pravidelně a že se zaměřuji spíš na top ligy, ale přestupy zajímavých hráčů a zároveň celý fungování České ligy a směr, jakým se ubírá, mě zaujala. A myslím si, že v budoucnu je možný, že čas od času udělám i nějaký video o naší domácí lize. Každopádně pořád zůstává směr jasný a je to na ty top ligy. Každopádně je možný, že čas od času se objeví něco i z Čech. A dneska se podíváme na situaci Stramaccioniho ve Spartě. Asi všichni víme, že Sparta nezačala sezonu ideálně. Vypadla z předkola Evropské ligy, v úvodním ligovém kole remizovala s Bohemkou, takže ze 3 zápasů ani jedna výhra. A to je vzhledem, nejenom vzhledem k tomu, že to je Sparta, ale i vzhledem k investicím něco nemyslitelného. Ale zastavme se na chvilku. Do Sparty přišel před sezónou nový zahraniční trenér a spolu s ním 10 nových hráčů. Jo, 10. A to ať už chceme nebo nechceme, tak prostě zabere nějaký čas. A fráze, že se hráči musí na začátku sehrávat, nebo že jim trvá, než se aklimatizují, to není fráze, ale to je prostě fakt. Ať už to je jakýkoliv tým, jakýkoliv evropský světový tým, kdyby podepsal 10 nových hráčů, z nichž většina má ambice na základní sestavu, tak je zkrátka naprosto přirozený, že vím, nebo že jim ze začátku bude trvat nějaký přechod. Jednak si musí zvyknout na trenéra. Ale prostě i 10 nových hráčů plus ještě zahraniční trenér musí mít někde dopad. A to, že to bylo hned takhle v úvodu, je to samozřejmě nepříjemný, protože Sparta stavila kádr pro evropské poháry a investovala spoustu peněz. Zároveň práce trenéra zkrátka nemůže být souzená po 3 zápasech. To je totální bullshit. Prostě nikdo, žádný trenér nemůže být souzený a nebo nemůže být vidět jeho rukopis po 3 zápasech. I kdyby do Sparty přišel Mourinho, tak zkrátka po 3 zápasech nebude vidět jeho rukopis. To je prostě nereálně, že by to Mourinho, Guardiola, Ancelotti, Zidane, Simeone, kdokoliv, jakýkoliv světový trenér, tak prostě po 3 zápasech nebude vidět jeho rukopis. To je to nereálně pro jakýkoliv trenéra. Zvlášť pro Stramaccioniho, který, řekněme si to upřímně, nikde vyloženě neuspěl. Ano, působil ve velkých týmech, ale nikde vyloženě neuspěl. Takže v tomhle videu ani nechci moc hodnotit, jestli Stramaccioni bude úspěšný, nebude úspěšný, ale spíš ten fakt, že zatím otrénoval 3 zápasy, takže já to fakt nevím. Já zatím nemůžu odkoukat, jak Sparta bude hrát, ani jaký mají potenciál, nebo jak je na tom po taktický stránce Stramaccioni, protože po 3 zápasech to zkrátka nemůžu vidět, je to nereálný a nikdo to nemůže vidět. Takže jenom tohle video není ani tolik o Stramaccioni, nejdřív samozřejmě je, ale je to celkově na trenéry. Ať už se bavíme o jakýmkoliv klubu, tak je prostě nereálný, aby po pár zápasech, pokud nedostane ani půl roku, cokoliv hodnotit. To je z mé strany absolutně ujetý. Tímhle videem jsem teda nechtěl říct, že Stramaccioni bude revolucionář a kompletně zní Českou ligu a posuní na nový level, ale je to zkrátka zahraniční trenér, který potřebuje čas, stejně jako všichni ostatní trenéři potřebují čas. A já sám absolutně netuším, jak Stramaccioni hodlá postavit Spartu, ale je to jeden z trenérů, na kterého jsem zvědavej, protože v Interu mě nějakým způsobem neoslovil, ale jsem zvědavej, jak se dokáže přizpůsobit na české podmínky a co dokáže s tou Spartou vymyslet. Samozřejmě, po půl roce si můžeme říct OK, není tam žádný systém, je tam chaos a po půl roce už se můžou dělat nějaký soudy. Samozřejmě ideální je jedna celá sezona, ale už po půl roce můžete udělat nějaký soudy, kdy vidíte, že tam zkrátka není žádný jasný systém. Ale po 3 zápasech je to fakt nemyslitelný a nikdo nemůže teďka nic vědět. Je to jenom taková klasická panika, že ježišmarja, prohráli se 3 zápasy, co teď? Co teď? No tak co budeme? No tak vyhodíme trenéra. Ne, tak to samozřejmě přece nemůže fungovat. Každopádně, pokud chcete více videí z České ligy, hoďte na tohle video like, ať vím, že máte zkrátka zájem i o tu Českou ligu. A zároveň mi do komentářů napište, o čem byste chtěli videa. Já samozřejmě teďka přes přestupují léto budu pokračovat v oficiálních přestupech. Mám připravený další videa, takže se máte na co těšit. Plus přijdou nějaký rozhovory. Ale klidně mi napište i, jestli byste chtěli něco o České lize. Každopádně pořád zůstane na tom, že můžu do toho přidat Českou ligu, protože si o to psalo spoustu lidí na Instagramu a na Facebooku.
ale bude to pořád jenom okrajový. Jo? Číslo jedna, hlavní priorita, budou ty hlavní ligy. Jako to bylo doteď, zkrátka chci se soustředit na ty top týmy, ale líbí se mi směr České ligy, takže je možný přidat i něco o České lize. Takže jestli chceš víc videí o České lize, hoď tam like a do komentářů mi napiš co. Zatím se měj do té doby. Čau, čau.